Ukončete nástup, dveře se zavírají. Dámy a pánové, milé děti, vítejte na palubě historické soupravy typu 8171. Vašimi dnešními průvodci během jízdy budou pánové z jednotky správy vozidel metro, pan Petr Havlíček a Lukáš Hampacher, kteří vám budou k dispozici po celou dobu jízdy a jsou připraveni na vaše dotazy. Po skončení jízdy vám budou k dispozici i obě posádky strojvedoucích. Ještě než vyrazíme na trasu A, řekneme vám v krátkosti historická fakta, jak to tehdy s vozy metra bylo. Všechny vozy metra tohoto typu vyrobil mytičínský strojírenský závod. Jako první byla v provozu trasa metra C, na které jezdily vlakové soupravy, sestavené z vozů typu EČS a pro provoz Cčka byly technicky dostačující. A protože tehdy připravovaná trasa A byla sklonově náročná, bylo technicky i provozně vyloučené, aby na Ačku jezdily vozy typu EČS. Proto Praha požadovala po ruském výrobci výkonnější vozy. A tak Mytišin vyrobil a dodal vozy typu 8171, které byly výrazně inovované, modernější, ale především měly silnější motory. Dále měly zářivkové osvětlení i plně využitou koncepci čelního a vloženého vozu. To zvýšilo přepravní kapacitu i průhlednost celé soupravy. Vozy byly průběžně dodávány v různých sériích dodávek a tím se měnil i barevný typ umakartů interiéru vozů. Tuto historickou soupravu se podařilo sestavit z vozů, které jednotlivé série dodávek zastupují, a tím se zachovaly všechny barevné typy umakartů. První vozy typu 8171 dorazily do Prahy v lednu 1978 a 12. srpna téhož roku ve čtyřvozových soupravách zahájily provoz na trase A. Poslední série vozů byla dodána v roce 1990 a pražské metro tak mělo celkem 507 vozů tohoto typu. Vlakové soupravy těchto vozů sloužily metru 31 let a staly se doslova ikonou pražského metra. Na trase A byl provoz těchto souprav ukončen 24. června 2005. Definitivní ukončení provozu těchto vozů proběhlo na trase B, a to 2. července 2009. Teď už se pojďme věnovat dnešní jízdě. Při každém výjezdu soupravy z depa na trať se musí strojvedoucí prostřednictvím radiostanice VKV ohlásit vlakovému dispečerovi. Od něj dostane strojvedoucí dispozice pro jízdu na trať. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne.
Se projedeme částí trasy A, která je nejkratší v síti pražského metra. Ačko má celkem 17 stanic, provozní délka trasy je 17 km a soupravy z depa Hostivař do nemocnice Motol dorazí za 32 minut. Příští stanice Skalka. Následující úsek z depa Hostivař až do stanice Želivského je v provozu od roku 1985, ale sloužil jen jako manipulační traťová spojka mezi depem a tratí. Obě stanice v této části trasy A, Skalka i Strašnická, se tak stavěly za plného provozu této spojky. Dodnes je na této bývalé spojce povolena maximální rychlost pouze 60 km v hodině.
Skalka je zajímavá tím, že se stavěla za plného provozu spojky a díky tomu byla nejprve postavena její pravá polovina a následně levá polovina této stanice. Pro cestující byla otevřena 4. července 1990. Vlevo ve směru jízdy můžete vidět spojovací kolej, která slouží pro obrat vlaku před stanicí. Příští stanice Strašnická. Protože zatím stále jedeme po kolejích původní manipulační spojky, tak právě proto tyto koleje ústí přímo do tehdejších obratových kolejí stanice Strašnická, která byla od svého otevření 11. července 1987 tři roky konečnou stanicí. Strašnická měla mít původně druhý vestibul, který měl ústit v budoucím sídliště po zbourání části starých Strašnic. Tento plán byl nakonec přehodnocen a vestibul nebyl dokončen. Z nástupiště je tímto směrem postaveno pouze schodiště, které můžete vidět vlevo ve směru jízdy. Příští stanice Želivského. Vyjíždíme na druhý provozní úsek trasy A, který byl uveden do provozu 19. prosince 1980. Tato část Ačka se třemi stanicemi je dlouhá necelé 3 km a Želivského byla 7 let konečnou stanicí. Nejdelší vzdálenost mezi stanicemi na tomto druhém úseku je 955 metrů, a to mezi stanicemi Želivského Flora. Příští stanice Flora.
Před stanicí náměstí Míru můžete vlevo ve směru jízdy vidět propojovací kolej mezi druhou a první kolejí trasy A. V době, kdy byla stanice náměstí Míru konečnou, sloužila k přejetí souprav mezi těmito kolejemi. Potřebný obrat vlaku tak probíhal na této koleji, kde právě teď stojíme. Vpravo podél soupravy je pochozí lávka, po které strojvedoucí v rámci obratu vlaku přešel ze zadního stanoviště k přednímu. Náměstí Míru bylo konečnou stanicí po dobu 2 let a protože se vědělo, že Ačko bude pokračovat dále, tak nebyl za stanicí vybudován klasický obrat souprav. Už vítejte na prvním provozním úseku trasy A a zároveň na nejhlubší stanici metra, která leží 53 metrů pod Korunní ulicí. Dalším prvenstvím této stanice je nejdelší eskalátorový tunel, který měří 87 metrů. Vlevo ve směru jízdy je kolejová spojka trasy A s trasou C. Je dlouhá 782 metrů a její napojení na C-čko je mezi stanicemi IP Pavlova a Vyšehrad, které vám rádi ukážeme při zážitkové jízdě historické soupravy na trase C. Tato spojka byla až do roku 1985 denně využívána k přejezdům Ačkových souprav, které deponovaly v depu Kačerov. Dalších 9 let pak sloužila denně k přejezdům C-čkových souprav, které částečně vypravovalo depo Hostivař. Příští stanice Muzeum,
vstup na trasu celý. Stanice Muzeum byla první přestupní stanicí pražského metra. Trasu C, Ačko kolmo podjíždí s výškovým rozdílem 20 metrů. Následující úsek Muzeum Můstek v délce 688 metrů je nejkratší mezi stanicemi a zároveň patří mezi nejvytíženější na trase A. Příští stanice Můstek, přestup na trase B. Otevření trasy B byl Můstek druhou přestupní stanicí trasy A. V případě této stanice trasu B Ačko kolmo nadjíždí, a to s výškovým rozdílem 10 metrů. Vzácností této stanice je zachovalý gotický kamenný můstek ve vestibulu k ulici Na Příkopě, což potvrzuje citlivost moderní stavby k historickému jádru Prahy. Příští stanice Staroměstská. A teď už vítejte pod řekou Vltavou. Tento úsek metra je historicky první, který byl veden pod dnem řeky Vltavy. Délka tunelu pod řekou je 180 metrů a maximální hloubka kolejí je 20 metrů pod jejím dnem. Abyste měli úplnou představu o tom, jak sklonově náročná na výstavbu byla trasa A, tak z tohoto místa musí Ačko do stanice Davidská zdolat 50-metrové převýšení. Opačným směrem do stanice Náměstí Míru musí trať vystoupat o 40 metrů.
teď prosím pozorně poslouchejte, protože před námi jsou tři nejdelší vzdálenost mezi stanicemi na prvním úseku trasy A. Do stanice Hradčanská je to 837 metrů. Největší povolené stoupání trati metra, 40 promile. A absolutně nejhlubší tunel metra, který leží pod chodkovými sady a nad námi bude 63 metrů horniny. Příští stanice Hradčanská. Byla první Ačkovou stanicí, která prošla celkovou rekonstrukcí, a to v letech 1995 až 96, což bylo v té době ojedinělé. Tato stanice má druhé nejdelší eskalátory v pražském metru, které měří 76,5 metru. Příští stanice Leninova. Jediná stanice trasy A s ideologickým názvem, který se po 11 letech změnil na dnešní Davidskou. A od 6. dubna 2015 již není konečnou stanicí. A tak se pojďme podívat do zákulisí této bývalé konečné stanice. V těchto místech máte možnost vidět provozní zázemí stanice Davidská, které se nazývá Stanoviště provozního ošetření, zkráceně SPO. Zde se prováděly nejen obraty souprav, ale i revizní prohlídky a drobné opravy. Důvodem byla předepsaná pravidelná prohlídka tzv. P0, kterou po každých 8 až 12 hodinách provozu tyto soupravy vyžadovaly. Proto bylo nutné tyto prostory tomu uspůsobit. Při pohledu na vedlejší kolej vidíte servisní kanál, který umožňoval mechanikům dostupnost k zařízením soupravy, která jsou umístěna pod vozem. Pokud souprava měla závažnější poruchu, musela odjet na opravu do depa Kačerov a od roku 1985 do depa Hostivař. Dnes tyto prostory slouží nejen pro obraty vlaků, ale i k deponování souprav. Obě přilehlé koleje k obratu jsou dnes traťové koleje, po kterých vlaky metra míří ve směru nemocnice Motol a depo Hostivař. To je kanál.
Příští stanice Bořislavka. Příští stanice nádraží Velslavín. Příští stanice Petřiny. Thank you.
nemocnice Motol, konečná stanice. Příští stanice nemocnice Motol. Nemocnice Motol. Příští stanice Petřiny. Thank you.
Příští stanice Bořislavka. Příští stanice Dejvická. A teď už se znovu pojďme projet po celém prvním provozním úseku trasy A, který byl uveden do provozu 12. srpna 1978. Jeho délka je téměř 5 km a má celkem 7 stanic. Trasa A je zajímavá tím, že se od počátku stavěla tak, aby její využití bylo dvojúčelové. Primárně měla plnit dopravní význam a sekundárně měly stanice i tunely sloužit jako úkryty pro obyvatele v případě útoku na Prahu, protože v té době byla studená válka v plném proudu. Hluboké uložení trasy A a jednotná architektura většiny stanic s prostorovým uspořádáním působilo na svou dobu velkolepě. Pro trasu A je ovšem typická barevnost stanic. Jednotlivé stanice jsou rozlišeny barevnými pásy, které tvoří čtvercové hliníkové výlisky. Každá stanice má svou charakteristickou barvu a v době otevření bylo barevné Ačko ve srovnání s fádně šedou architekturou Cčka velmi působivé a bylo využito jako dominantní prvek při propagaci pražského metra. Během naší jízdy se ke všem barvám postupně vrátíme.
V druhé polovině 90. let prošly postupně stanice Hradčanská, Malostranská, Staroměstská a Náměstí Míru celkovou rekonstrukcí a byly tak na 10 měsíců vyřazeny z provozu. Ve stanicích Můstek a Muzeum proběhly za provozu mimo jiné výměny eskalátorů, osvětlení a elektroinstalace. Bohužel ničivé povodně v roce 2002 zasáhly i trasu A a poškodily 4 její stanice, které musely být znovu opraveny. I přesto, že díky všem těmto zásahům stanice částečně ztratily svůj původní áčkový ráz, tak na druhou stranu získaly na vzhledu i technické úrovni. Čtí stanice Davidská. Stanice Davidská je výjimečná hned několika fakty najednou. Jako jediná na prvním i druhém háčku je hloubená a leží pouze 11 metrů pod evropskou třídou. A oproti ostatním stanicím v úseku Davidská-Želevského není obložena barevnými hliníkovými pásy, ale keramickým obkladem v různých barvách. Příští stanice Hradčanská. Oranžová barva dodává stanici pozitivní ráz. Hradčanská leží v hloubce 43 metrů a je koncipována tak, aby bylo možné kdykoliv v budoucnu realizovat druhý severozápadní vestibul v zóně nádraží Praha-Dejvice. Příští stanice Malostranská. Zelená laděná stanice leží 32 metrů pod terénem. V blízkosti stanice Malostranská je dosud skrývaný prostor, který byl postaven v letech 1953 až 59. Jedná se o jednolodní stanici Klárov, která je souběžná s trasou A a rozměrově je stejná jako stanice Kobylisy. Ve své době sloužila jako kryt pro prominenty bývalého režimu. Při výstavbě metra byl tento prostor propojen spojovací chodbou s trasou A a po celou dobu provozu metra je součástí ochranného systému metra. Proto nemůže být veřejnosti běžně přístupný a zároveň jeho napojení do dopravního systému metra nepřipadá v úvahu. Příští stanice Staroměstská.
29 metrů pod Kaprovou ulicí a kombinaci barev hliníkových pásů tvoří červená s růžovou. Příští stanice Můstek. Přestup na trasu B. Barva této stanici přímo sluší. Architektura sloupcové konstrukce dělá stanici prostorově nejúčinnější a umožňuje optické i provozní propojení nástupišť s přestupními eskalátory. Stanice Můstek je 30 metrů pod spodní částí Václavského náměstí. Příští stanice Muzeum. Přestup na trasu C. Typickou barvou této přestupní stanice je žlutohnědá. Velmi zajímavým faktem je umístění stanice Muzeum, které se muselo vtěsnat do úzkého koridoru mezi budovou muzea a bývalého federálního shromáždění a je v hloubce 34 metrů pod začátkem Vinohradské třídy. Trať pak dále musí podjet Vinohradské železniční tunely a stoupat k náměstí Míru. Příští stanice náměstí Míru. Ve směru jízdy při zpětném pohledu máte znovu možnost vidět kolejové napojení traťové spojky C-čka s A-čkem. Tentokrát je to propojení prvních traťových kolejí obou tras, které je dlouhé 890 metrů. A-čkové soupravy tímto směrem 7 let najížděly do svých oběhů trasy A z depa Kačerov a C-čkové soupravy tudy 9 let odstupovaly na odstavení do depa Hostivař. Dnes je spojka využívána už jen manipulačně pro potřeby přejezdů souprav mezi depy. Náměstí Míru.
Charakteristická barva stanice Náměstí míru je modrá a dodnes svou hloubkou 53 metrů drží prvenství nejhlubší stanice metra v Praze. Celková dispozice stanice umožňuje, aby v budoucnu byla přestupní stanicí s novou trasou D. Příští stanice Jiřího Spoděbra. Stejně jako na prvním Ačku, tak i všechny tři stanice na druhém úseku trasy A mají jednotnou architekturu stanic v podobě takzvaného trojlodního pilířového nástupiště se zkrácenou střední lodí. Příští stanice Flóra. Roku 2003 první stanici metra, která má přímý vstup z vestibulu do prostor obchodního centra. Příští stanice Želivského. Stanice je 27 metrů pod terénem, má hnědožlutou barvu. Vlevo ve směru jízdy můžete vidět obratovou kolej, která sloužila k obratům vlaků, kdy stanice Želivského byla konečnou. Kolej, po které právě jedeme, byla v té době využívána k odstavení souprav metra a deponovali na ní dvě soupravy za sebou. Stejným způsobem byla využívána i kolej v opačném směru. Příští stanice Strašnická.
Stanice Strašnická byla otevřena 11. července 1987 jako jediná stanice třetího provozního úseku Ačka a s hloubkou 7,5 metru je druhou hloubenou stanicí této trasy. Další zajímavostí Strašnické jsou kusé koleje, které můžete vidět vpravo ve směru jízdy. Koleje měly původně pokračovat do plánované stanice Průběžná, která se nakonec nerealizovala a místo ní vznikla Skalka. Tyto slepé koleje možná jednou poslouží pro zvažovanou odbočku trasy A na Zahradní město. Bohužel dodnes nelze těchto kolejí nijak provozně využít, protože jejich délka je nedostatečná pro odstavení souprav metra. Příští stanice Skalka. Vlevo ve směru jízdy je spojovací kolej pro obrat vlaku před stanicí, protože stanice Skalka nemá klasický obrat za stanicí. Skalka? Skalka je třetí hloubenou stanicí Ačka a proto je mělce uložená v hloubce pouhých 9,5 metru. Příští stanice Depo Hostivař.
Úsek ze stanice Skalka do stanice Depo Hostivař je prvním úsekem metra, který vede po povrchu s přepravou cestujících, a konečná stanice Depo Hostivař byla vybudována v části haly Depa, kde původně byla strojní myčka Souprav. Dodnes je tento úsek i stanice nepřekonanou raritou pražského metra. A vítejte zpět v areálu Depa Hostivař. Než dojedeme k hale Depa, podjedeme most metra, po kterém vede zkušební trať Depa Hostivař. Svou délkou 2 kilometrů je nejdelší zkušební tratí metra a původně byla propojena se železniční vlečkou železniční stanice Praha Hostivař. Před kolejí vepředu potom bude ten stánek na pilatelský balkus, který je na kterého už jsme šli, který tam si určitě dostavte. A kde potom už budeš odcházet, tak v podstatě podél těch kolejí, jak jsme přišli do haly, tak potom bude tam otevřená brána a to vrážnicí ven, tak jak jsme tady pořád dál přišli. Přesáte je na hodině, potom rovnou ven, než se tady půjde. A takže zaším se asi všechno. Depo Hostivař má kapacitu pro 200 vozů. Provozu začalo sloužit 17. října 1985 a bylo druhým depem pražského metra. Termín otevření Depa Hostivař byl klíčový, protože ve stejné době na podzim roku 1985 byl zahájen provoz trasy B. A protože Bčko ještě nemělo své vlastní depo, muselo být obsluhováno depem Kačerov, které bylo svou kapacitou nedostačující. Z tohoto důvodu muselo Depo Hostivař zajistit třetinu vlakových souprav pro trasu C. Tato výpomoc skončila na podzim 1994, kdy pro trasu B bylo otevřeno depo Zličín. Vracíme se zpět do haly Depa Hostivař, kde zároveň končí naše putování za zajímavostmi trasy A a jejího depa. Program a termíny dalších podobných akcí zážitkové turistiky na trasách B i C najdete na stránkách prahatechnická.cz nebo na stránkách dopravního podniku. Děkujeme za vaši návštěvu a přejeme vám hezký zbytek dne. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Praha technická už ne, už je na stránce dopravního podniku nebo fanshop dopravního podniku. A jenom teda dáš, že si dáš, že